nejvyššího risku, ale nepůjde do něj, místo toho přifrčí Zizik. Pobere to 7-3 pro Enterprise, ale rychle radši prchá, protože přece jenom Baltazar je nemilosrdný. Nehledí na bratra nebo sestru, teď tu zase padá Zizik a tam dobře dojuje Lemurovy útoky a spouští ten countdown pro tým Sampy. A Kaja tady poměrně úspěšně utíká týmu Enterprise, i přesto, že tam dostal vyblokováno od vlaku, dostal tam spoustu damage, tak se mu to nakonec podařilo a máme tady poslední sekundu a známe už dalšího finalistu. Myslím, že tady už je o vítězi rozhodnuto. Neuvěřitelný! V semifinálovém zápase ze strany Inside Games čistá hra. Velký úkol udržet ty šrouby. Pozor na to, Inside Games tam dali těch 6%, takže pokud budou bránit tak dobře jako minulá, vidíme, jestli to dělá. Inside to dorovnává. Sampy, Tipsport jsou tady úplně smazáni, zvapí Inside Games, obracejí tuhle hru. 13 vteřin, a tady už je rozhodnuto. Což už se asi nestane.